spádovou šachtičku, která by si zachytávala to listí, a veškerá rolová voda z Vinoře měla jít tímhletím do strohy v Americe. Tu strohu v Americe jsem v roce 1984 nechal celou vybagrovat. Ještě neboštík Jarda Zemančík to tam bagroval. Když půjdete takových 20 metrů od silnice, půjdete tam vyasfaltovaná vydlážděnej kus té stráně a v ní je roura, která brala ty vlastní vody z Vinoře. A no, nebagrovali jsme tu strohu celou, protože jsme zjistili, že kvůli ty strohy se nám najednou voda ztrácí do země. Jo, ale tudíž tohleto, co bylo ve zpravodaji, že se připravuje nějaký projekt, že by se tam mělo zamezit, tohleto to už bylo udělané. Pokud je to, co myslím, to místo, tam je to o to, že to je jedna část lokality územní studie, a v té, nebo část podle územního plánu, jestli tu je, čko to je, no teďko nějaká prostě část lokality, kde už i v rámci té územní studie je to tam nějakým způsobem zapracované a dokonce ty podmínky jsou i v územním plánu, takže už jenom z podmínek toho územního plánu vychází, že to tam musí být, ale pokud vím, tak by to neměla platit obec, ani o tom nikdy nebylo jedná. Tam jsou, tam je to jsou ty potoky, je to tam vysí, tam je to. Tam jsou ještě nevyřešený nějaký i majetkový vztahy, jako rozpracovaný to tam je, ale ještě bude chvíli trvat, než se tam vyřeší vůbec komu co patří, protože tam je zase jako těchto těch pozemků je tam kůra majitelů a tam se musí vůbec nejdřív vyřešit tyhle ty majetkový vztahy. Já se s tím jako hodlá něco dělat, ale že vlastně už to bylo udělané. A nedotáhl se to do popsa, teď ještě nejhorší, jak tam udělali pražský vodárny, že jo, v lese tu šachtu, tak to celé zatrubnili, takže to je i zasypaný, jsou tam položený trubky, no a ta voda teče, že jo, pod les. Bohužel to zabetonovali, tam totiž tam byla ta pust pod silnicí a šlo to po té druhé straně. Ano, no, ale jenom, že jsme to tam hledali, nejprve se to hledalo, když jdu z Vinoře po levé straně, se myslel. Když se podíváš, co bude stará strouha tak přímo tam máš nadříž a pod chodníkem máš zatrubněný strouhu. Tam se to hledalo, ta betonová šachta, to je hlavní vodoměr pro Přesletice. Ano. No, jo, takže to tam postavili tenkrát, to jsem ještě nebyl ani já, nebo tohleto. To ještě Fencel Reiter si to tam nechali udělat, že to budou dělat. Takže tam se to nenašlo, tak se aspoň udělalo to, že jak to stejká na ten cukrovarský, ten nálet, jak je, no tak tam udělali pak půlce před Tomíčkem tu pust pod silnicí. No to už se vlastně protože, a napojili jsme to, protože skončila ta čistička, skončila, co byla pro ulici Podáje, ta skončila a tam pocajdou trubky do prostředňáku. Je tam kanál, jakoby, no tak vlastně tam se to napilo, že aspoň z té levé strany, kam se to valilo na Tomíčka a tohleto, tak dneska to jde právě, že aspoň částečně se tomu zachránilo, ale tohleto jsme tam tenkrát hledali a nenačili. Už je to rozbitý, jako... Stačí vzít vidle a také si zapíhnout podle toho. Myslím, že ne, ale že ta cesta asi je pod tím chodníkem je někde už prostě... Jo, já bych ukončil tu oficiální část zasedání, protože já zítra odjíždím do Itálie a potřebuji ještě zabalit nějaké věci. Takže pokud nemáme nic k těm oficiálním věcem, prostě co jsme tady projednávali, tak tu oficiální část toho zastupitelstva teda končím. Děkuju všem za účast, že se dostavili. A jako vypravovat si tady můžete klidně ještě hodinu, jo? Bez problémů. Ale já už se hlasovat nebude, tak já se omlouvám a končím ve 20.03 teda zastupitelstvo a samozřejmě diskuze je pořád otevřená. Já jsem chtěl ještě říct, že funguje fórum na stránkách Přesletice. Už se dám věcí, ale... Přesletice úplně nefunguje, protože třeba ten zvnitřní okruh, tam je prostě prázdný link, nebo tam jde nic přidat, takže to není úplně... Není to úplně dodělaný. Patří nám poslední bod. Cyklostezka, my jsme se dělali jako s Vyhořákama, tak... Tak ty řešili, že mají vyřízení, vyhoř. Mějte se s tím, mějte se s tím. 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 Mějte se s tím, mějte se s tím.
satelice, co ohledně využití si to nějakých starých cest mezi polema k cyklostezce. Na shled. Což je podle mě zajímavá věc. Já budu dát kusu na cestu. Což je zajímavá věc, a tady bychom se mohli připojit. Co třeba šíří? Já jsem šel. Ale se ještě řeší, že mám ještě přesné golfové hřiště. No, vlastně taky to bylo. No, přes stejnice. Já bych vám povolil, k čemu jste chod přes to golfové hřiště. Mě by se líbilo, kdyby šla ta cesta, jak je teďka podolávky. Tam nasadit zrovna nějakou alej, takovou. No to já jsem říkal, že bylo dobrý propagovat nějakou stezku Letňany z metra přes Stenice nás, Podolánku, Sročovice, Polerady, až udělat to nějaký větší projekt. Starou pražskou cestu. Až prostě do Bradnice nad Labem, že tato stezka je bude fanaská. Možná až na Zlaté kopec. Já si myslím, že to technicky ani finančně náročně nebude vysadit, ale jde o to, že si myslím, že obec tam má hodně málo pozemku a že pokud to, a kam to posadit, buď to musím ho teda zasadit do zemědělství. Ale když byste se podívali třeba na starou mapu, tady o to, že to je úzký a sázet do obecní pozemku by znamenalo tu cestu rozhodit, takže by to znamená domluvit teda, kam to zase jít s těma okolního majitele. Ale pořád o tom něco víte, ona hlavně ta současná reálná cesta není tam, kde je ten obecní pozemek, že? Ono to vede úplně jinde. Jak to vypadá, že tam byla nějaká cesta, už tam to nahoře. Že by tam nejřík asi bylo potřeba nám narovnat, že jo, určitě větší, vykoupit pozemek, darovat větší pozemky, to bude hodně těžký jako vyřídit. Pokud oni nebudou souhlasit s zemědělci, že to souhlasit osadit do jejich pozemků. Jo, takže nemůžu sázet do cizích pozemků, co mohli, musíme to sázet do vlastní. Já jsem ti vzal, tady máš. Bude se pracovat úplně na předělání obecního webu, měl to být úplně jiný design a hlavně by měl být úplně jiný členění. Bude tam v podstatě víc téma, mělo by to být tak, že by to mělo být zpřehledněný pro občana, pro obec, kdyby se tam budovat ty věci, když budu chtít jako stavět, tak ty věci, aby si to jednoduše dohledal. Aby to bylo všechno v kupě, pracuje se na tom s panem Dvořákem mladším. A to ještě poslední bod, zveřejňování návrhů smluv, které budou ke schvalování na webu. Aby prostě lidi, to jsme taky řešili, že by bylo dobrý, vlastně jsme řešili minulý zastupitelstvo, že my jsme přišli na obec, teď se schvalovala nějaká smlouva, která měla řady se stránek, tady se konstatovalo to pro ty smlouvy, už tam nebyly prostě podmínky, přílohy a tak dále. A my jsme řešili to, Honzo tady řešil se starostkou, že on, aby se k tomu vyjádřit, tak musí znát, co v té smlouvě je, což na to souhlasím. Plus, když se dělá nějakou složitější smlouvu a další, tak by to měl mít několik dnů předtím, aby se tomu nastudoval. Aspoň týden jsem se říkal, aspoň nebo měl. Určitě několik... Včetně všech příloh. Určitě několik dnů, takže měli jsme diskuzi, ještě jsme se nedohodli teda o tom. Ve svým podstatě jsme se dohodli na tom, že smlouvy, které budou mít doložku, že jsou zveřejnitelné, to znamená firma, která bude smlouva z cíli je zveřejnitelná, jako, to nejsou tajný smlouvy. Bude mi sami doložka. Tam, kde, ne, to je podle mě, to je podle mě špatně. Ne, rozpracovaná není. Jako smlouvy, které jsou uzavřené, od nich není diskuze, ty tam budou. Jako ale smlouvy, které jsou v návrhu. Návrh smlouvy. S tím musí ta firma souhlasit, nemůžu prostě. To je nesmysl. Ale když už to bude návrh, který je určen k podpisu. Přesně tak, ty se dává obci. Podpis a neprojednaný, takže není určený. No ne, to je schválený. Podpis je doprojednaný až v okamžiku, kdy ho projedná zastupitelství. Ne, není schválený, to je něco jiného, on není schválený. Když ta firma... Jsme přeci řešili, když měli zastupitelství, hlavně ty, to by to platilo nejvíc. Jasně, mě vadilo, že ani na zastupitelstvo nemůžu mít tu smlouvu. Já tady veškeré smlouvy teď mám. Takže potřebuji se říkat, kdo bude chtít do těch smlouv nahlídnout teď v té přechodní době, když se dohodneme, tak budou na té obci. A jak je v tom? Přijďte, Když to je nahlídnutí obci, ale musím dělat z toho kopii, než to bude nahlídnutí. Musí se do kopii, když toho nedáme. Rozpracování smlouvy kopii nedáme. To vůbec, to nelze. A to se říct, to se přišli sám pofotit? Ne. Rozpracovanou smlouvu. To je proti.
To já pokud. Můžou tam být obchodní tajemství, můžou tam být osobní věci. Ale s obcí nejsou obchodní tajemství, protože jsou veřejný smlouvy s veřejnou správou, jako jo. Ty smlouvy mít tady všichni. Tam je to psaný. Ale to tak teď pitváme jako věci. Ne, jako pro mě to strašně důležitý. Jako, je, ale se jako, s tím, že bude jako veřejný. Ne všechno je. Transparentní veřejnou správou. Smlouva o centralizovaném zadávání. Dneska jsme to prodělali. To je jedna. A tady je přímo napsaný, že smlouva o momentík, obchodní tajemství, přímo římská 3. Smluvní strany se zavazují neposkytnout obsah této smlouvy nebo informace s ní související třetím osobám bez písemného souhlasu všech smluvních stran. To neplatí, pokud taková povinnost vyplývá ze zákona nebo z předpisu zákon provádějící. Tyhle smlouvy ta doložka přímo třeba je, že to nesmí zveřejnit. To by bylo. A ty by mohli být nějakým náhledem. Jak můžete schválit dokumenty, když o smlouvě rozhoduje zastupitelstvo? To mi vysvětlete. Tak jsem se zjistil, že můžeme mít projekt. Opozice řekne, já mám projekt, ale je tam úplně jiný smlouvě. Proč si pojmy? Schválený a projednaný. My tam chceme doplnit to, že ta smlouva do toho, že dokud tady nebude, tak je to jenom pracovat. Schválit a projednáš to. No ne, už to máte projednaný, dobře. Nemáš to projednaný. Opoziční zastupitel řekne, mně se týhle smlouvy nelíbí bod A3, druhý řekne, mně se nelíbí bod A4, změňme to na bod A5. Co kdybychom se dnes nedostali na naší novou paní právničku, aby nám v tom dělala prajasná? Protože je to dost vím, že to je taková věc. Já to můžu udělat jinak. Aby to bylo jednoznačné. Aby jsme se dohodli, tak můžeme vznést názor na ministerstvo vnitra, právní výklad, to bude nejjednodušší. Během měsíce bude mít právní výklad a do té doby nic zveřejňovat nebude. Tak jsme se dohodli ze starosty. Počkej, ale když zastupitelstvo pak jenom tu smlouvu schvalujeme. Vy ty připomínky uděláte v rámci nějakého jakoby postupu obce. Ne. A když zastupitel řekne, že s tím nesouhlasí, tak je to jeho problém. Vy jste dojeli. Nediskutujeme o obsahu té smlouvy. Svolí se konkrétní verze té smlouvy, textová verze. Maximálně se neschválí, pak se třeba opravuje. Ale jak ty říkáš přesně tak, jde už finální text ke schválení. Takže nevím, proč by se ten text, i kdyby tam byly opravy, tak jako zase nevím, co je problém. Já nevím, proč by se nemělo, proč by to nemělo vyset týden předtím, aby lidi, co se tomu třeba vyznají v tom daném oboru, že říkám, já jsem třeba nespustil, co nevyznám, aby neřekli, pánem, máte tam nesmysl, opravte si tohle. Ochrana osobních údajů, jak tam bude Vrcholem zaštiťovatel je ministerstvo vnitra. Tak když nám to posvětí, je to pořád. Jestliže to budeme mít papír, nevidím problém. Já mám problém. Tak to mi poručí, že pokud předjednám, jestli se to zveřejní, které na to, ale je to obec, nebudu mít vodníku do
proložku, že to tam zveřejní teda, nastavení, tak on, ten dotyčný potom nejde, tak a bude to nějaký, kde to bude prostě našponovaný a bude to takový na hraně, kde jedna smlouva je tak, a budete, tak já bych to tady ještě konkurenci tady takhle bude to ukazovat, ještě předtím, než jsme to vůbec podepsali, tak já vám to peču a žádnou smlouvu tady sama nepodepíšu. To bude státní zprávu. Jak bude to státní zprávu? To bude státní zprávu soukromou. Ale já bych se, já bych to Já si teď rozřešit u kalíšku, než ne? Já si to stejně sami. Já si nesouhlasím. A pak se to zjistím. Mám to napsaný v úkole, zítra to hned zjistím. Jo, hele, ještě ten projektor říkal si, s tím projektorem. Já jsem říkal třeba předtím, to se to je strašně důležitá věc. Jo, určitě. Jako ten to film ti běží. Určitě. Vydržte, ono to chvilku potrvá, fakt, jako, než se to všechno ustaví, tak to bude půl roku. Hele, ještě to, ale máme tu ulici na Havlici, to teďka tam není značení ulice, který se zákonem na Vinus by mělo být. Cedulka na Havlici. A ty si sama říkala, že jo, takhle cedulku? Cedulka. Ty lidi k nám jedou, ale musím si pohledat, to je ulice. No a zase, jestli je to soukromá ulice, tak mi nebude. Ne, to je úplně jedna z těch. Jo. Já bych to napsal na zem. Že to je, ne, v Reciu má říkáno před nějakým zasláním, už před třeba měsíce, že tu mají, Hele, volala jsem Veverkovi. Veverka říká, prosím vás, to je kompetence obce, oslovíte ulic firmu. Na věc se dodělá. Tak dobře, tak zase, počím milé, já oslovím. Ale to je. Já jdu. Jdu na pohodě, Thank you.